Ahoj všichni, zdravím fanoušky boxu a všech bojových sportů. Jmenuji se Petr a jsem trenérem boxu tady v Mladé Boleslavi, kde vedu svůj boxerský oddíl, klub, tréninkové studio. Nazvat se to různým způsobem, ale jsme tady v Mladé Boleslavi, boxer. Vyčtete z trička. Prosím vás, rozhodl jsem se zase trošku oživit tady ten YouTube kanál. Nějak jsem se na to poslední dobou trošku vyprdnul, za to se omlouvám, ale viděl jsem, že tam je docela dost zájmu o to, takže zase začnu nějaký produkovat nějaký videa ohledně častých chyb a nějakých zlepšovaček do tréninku například. Dnešní video si ukáže 10 nejčastějších chyb, které já vidím tady u všech různých lidí na tréninku. Za ten měsíc mi projde pod rukama hodně lidí, mluvíme o nějakých 500 lidech tady a ty nějaké chyby prostě vidím u spousty lidí, častý, opakující se chyby. Takže na to udělám teďka video, možná se na to podíváte, možná se na to podívají moji studenti a zkusíte na tom zapracovat, aby jsme to pořád nemuseli řešit dokola. Jo? Můj cíl je zlepšit vás. Zároveň nepředstírám, že jsem nějaký mistr světa nebo ne. Já jsem spíš naopak, protože jsem hodně průměrný amatér v boxu. Asi já myslím, že jsem dobrý trenér, ale určitě tady nikdo nehraje nějakýho experta. Expert jsem tu určitě, ale nehraju se tady nějakého mistra světa. Takže když můžu, rád poradím. Pokud vy se můžete vyvarovat chyb, který třeba já jsem dělal, nebo moji studenti dělají, a můžete, pokud ty chyby můžete přeskočit, proč to neudělat, jo? Dobrý, tak jdeme na to, ukážeme si ty chyby. Tak výborně, jo, ukážeme si vždycky každý ten bod, v tom každém bodu ukážu tu častou chybu a jakým způsobem se to dá opravit, jo? Takže začínáme bodem číslo jedna, chybou číslo jedna, a to jsou ruce dole. Často tady vidím, lidi boxují, začnou s těma rukama poctivě nahoře, udělají nějakou kombinaci, ale potom končí s rukama dole. Není to ideální, máte otevřený obličej a to je číslo jedna, který si musíte chránit při boxování. Ruce pořád nahoře, při každém úderu se ta jedna ruka musí vracet k bradě. Jakmile tu ruku nevrácíte, řekněme, že třeba hážu kombinaci 2-3, neboli zadní dědek, přední hák, tak lidi často hodí zadní dědek, ruku už vrací někam dolů ke kuzám a zároveň tam letí ten hák. Ale my jsme tady úplně otevření na tu druhou stranu. To znamená, hážu, stahuji to zpátky k obličeji a už tam jede ten druhý úder. Občas je dobrá pomůcka, že po každý té kombinaci se prostě naspátek se cvaknu rukavicí, abych prostě viděl, že to tam je. Hodím hák, prostě se lehce oťuknu do obličeje, je takový dobrá připomínka k tomu, že tam ta ruka vždycky je na zpátek. Tak to byl bod číslo jedna. Číslo dva. Rovnováha, přepadávání do úderu. Jsem v postoji, hodím tam dvojku a už mě to vytáhlo, že jo? Hodím dvojku, jsem mimo, hodím tam trojku a už mi tam lidi přepadávají. Jsem, boxuju, jedna, dva, tři a už jsem mimo rovnováhy. Tak zase. Šikovný člověk vám jenom lehce odstoupí, vy přepadnete mu přímo do úderu. Jo? Takže my musíme pořád udržovat to těžiště na středu, i při každém úderu je to těžiště pořád na tom středu. Nikdy nevypadáváme z té rovnováhy. Jakmile vypadáváme, jsme zranitelní. To k tomuhle je výborný třeba například stínování, klasika, toho stínování, prostě člověk se naučí vnímat to svoje tělo, vnímat to své těžiště a na tu rovnováhu. Trojka. Chodidla, si vstupnu trošku, ale to vidíte, vidíte nohy. Lidi boxujou, plochý nohy na zemi, paty se nám i neodlehly od země. Teďka zahopsáme a zase paty na zemi, boxujeme. To je sice hezký, ruce se hejbou, ale nohy nám neumožňují žádnou rotaci. Jo? Jakmile odlehneme špičku, už tam je ta rotace krásná. Jak to chceme, neříkám, že budeme rotovat úplně do každého úderu, pokud je to další kombinace, ale chceme se hýbat na té špičky trošku. Jo? Jakmile se i to zvedá, už se
vybráčíme, pořád tam nějaká rotace. Jo, pořád tam rotace, takže pořád lehce na špičkách. Paty nemusí být takhle až zvedný extrémně, tu zase vidím holek občas, že to úplně přehání a pak zase nemají rovnováhu. My chceme jenom lehce na zvedný paty, aby jsme prostě v jakýkoliv situaci mohli vytáčet to podívat. Čtyřka. Dýchání. Nedýchaj. Lidi nám nedýchají do úderu. Tak to bych to dělal asi třikrát a jsem zadýchaný. Buď můžeme dlouze vydechnout pro kombinaci. To je jedna varianta, já to úplně nedoporučuji, já bych spíš preferoval krátký výdechy do každého úderu, jo? Je to takový lepší ostrý vydechování, vydechujeme do břicha, protože hodně často my hážeme a zároveň můžeme taky kasovat. Proto vždycky, když hodíme úder, musíme mít zpevněný to torzo. Pořád krásně dechat, jo? Krátký ostrý výdechy. Tak, pětka. Hodně často to řeším a nedávám tady i zkušeným klukům kvůli tomu. Přijdou mi, jsou na pytli a začínají takhle, jako kdyby na hlavu. Jo. Boxujou všechno jiné, ale čumějí do země. Čumějí do země, jo. Já chápu, že jste prostě, že jste fakt jako soustředěný a že jste prostě jako v tranzu soustředěnost, nic vás neovlivní. Ale my nemůžeme koukat do země, jo. My musíme koukat na toho člověka před náma a číst jeho pohyby. Jo, takže koukáme někam na hrudník, koukáme si jen na krk, periferně sledujeme celý ten ovál kolem toho člověka, celý to kolo kolem toho člověka a na to se dá reagovat. Když budeme koukat do země, tak prostě tam uvidím ty údery ze zhora. Jo. Šestka. Mám tady napsáno pod tím takový notýsek, jo. Šestka. Stavba těla. Tak, chodí mi se malí kluci, chlapáci. Malí chlapáci, stejně jako já, nějakých 180, chodí mi se myslí. Tak. Vy, když musíte, neříkám teďka na těžké pytli, ale na proti soupeřovi, jo, proti na sparingu, na nácviky. Vy musíte boxovat tak, jak jste tělesně postaveni. To znamená, když jsem vysoký člověk, boxuju prostě na dálku, jo? Boxuju na dálku, prodlužuju ty údery, snažím se toho kluka držet prostě na vzdálenosti a využívám hlavně ty dlouhé údery, což jsou ty direkty, jo? Zároveň, když mám nějakého malého kluka a jde proti vyššímu, ten musí být prostě poctivě zavřený a hodně se hýbat, hodně se přehupovat, jo? Zkoušet pořád zavírat tu vzdálenost, a jakmile už je prostě na dostřel, tam něco začít házet, jo? Takže prostě, jestli jsem prtivý kluk a jdu proti vysokému, tak tam těžko budu házet dlouhý direkty, prostě, protože nikdy nedošám, jo? Uvědomte si, jak jste stavěný a podle toho upravte styl svého boxování, jo? Tak, co já jsem podívám, jestli mi to pořád nahrává, dobrý, pojď, super. OK, jdeme na 8. Vzdálenost úderů. Tak, to je docela spojený s tím předchozím problémem, stavba těla a vzdálenost úderů. Jasně, dobrý. Tou sedmičkou jsem myslel jsem tím, že musíme si uvědomit, máme 6 úderů boxu, že jo? Máme 2 dlouhé direkty, máme středně dlouhé háky, máme krátké zvedáky. Tak, hodně často tady vidím lidi, i já to občas dělám, tohoto blbost, jo? Že mám prostě kluka na velké vzdálenosti a hážu na něj třeba hodně mají trojku, čtyřku, jo? A samozřejmě to jenom promáchnu, jo? Většinou méně zkušený lidi tohoto dělají, takže co my chceme? Nechceme plýtvat energii. Když je ten člověk daleko, já prostě tím zvedákem na něj nedošám. Nedošám na něj ani jedničku. To znamená zase na druhou stranu, když on je hodně blízko, tak zase na něj nehážu ty direkty, protože ta ruka nemá takovou dráhu k tomu, aby se to rozvinulo ta rychlost, že jo. Když už má blízko, tak tam už se, že jo, dají jezdit zvedáky, háky a tedy. Jakmile si udělám trošku prostor, už to dá zase prodloužit, jo. Takže vybíráme ty údery podle toho, v jaký jsme vzdálenosti k tomu člověkovi. Osmička. Málo úderů. Teď nemyslím na pytlík zase, beru to spíš jako nácvikový sparingový. Málo úderů.
znamená, čukáme, aby tam na ní hodíte jeden úder jenom vždycky, jo? Jeden, dva údery. Za celý kolo vždycky jeden úder, chvilička, pauza. Druhý úder, pauza. Jo? Dva údery. Jeden nebo dva údery se vždycky dá nějakým způsobem vyblokovat, přečíst, načasovat, jo? To my nechceme, protože pak můžeme dostat hnedka na zpátek. My musíme prostě se snažit trošku prodlužovat ty kombinace. Ty prvotní údery jsou trošku lehčí, aby se ten člověk prostě nějakým způsobem zavřel třeba a my pak můžeme zavírat například hákem, zvedákem a takhle, jo? Takže důležitý zkoušet prostě prodlužovat ty kombinace, delší kombinace. Já si pamatuju, na mě trenéři jak vždycky křičeli víc úderů. Ono je to těžký, když máš ve stávce, ten člověk odstřeluje, ale nějak to nejde. Devítka, jsme skoro do konce. Šok, mám tady napsáno šok. Tak, mám tady šikovní lidi, rozjedou si svůj útok, lehce je cvaknu, přední direktiv lehce cvaknu a jejich super útok končí. Oni panikaři, zavřou se, stáhnou se a je to hotový. Jo? Což my nechceme. My nastupujeme do toho, tohle je trošku o tom nastavení tím mysli. Jo? My jdeme boxovat, my víme, že budou údery, že budeme dostávat údery. Dostat úder neznamená, že nám to nejde, ale my se musíme snažit trošku boxovat i přes ty údery. To znamená začít útok, něco dostat do obličeje, jo, nebo prostě dostaneme úder, ale to neznamená, že my končíme. My prostě pokračujeme dál, jo. Jedeme, jo, zautočím, tak prostě do dvojáku a hnedka zase pokračuju dál. Jo, takže úder od soupeře nás nesmí zastavit. Můžeme se zavřít a chvilku to vybloknout, ale snažíme se pokračovat dál. Poslední desítka, mám tady napsáno jen hlava. Hodně často u začátečníků, když už začínají se sparingama, v podstatě, když boxujou, jenom míří na hlavu. Hlava, nic jiného, pořád jenom hlava. Jo? A my máme v tom boxu teoreticky 50% horní poloviny těla, kterou můžeme odstřelovat. Já třeba velmi rád jezdím spotky, myslím, že to je super, a když si můžu vybrat, dávám jako pořádný úder, tak radši vás prostě napálím do břicha, kde je podle mě mý zranění, než kdybych vás mlátil na hlavu tvrdě. Jo? Takže si myslím, když boxujete, snažte se trošku myslet na ty údery, na břicho, jo, břicho, ledviny, hrudník, všechno úžasné. I do ramen se bouchá, když má někdo dobrou obranu, prostě ono bude tvrdě do ramene a ono to trošku rozhodí, jo? Takže myslím na to, nejezdíte na tu hlavu pořád, snažte se trefovat i na to tělo hodně. Tak. Dobrý, to je asi tak všechno, projeli jsme 10 bodů, ještě vlastně klidně se na to podívejte znova, a já myslím, že to jsou taky hodně časté chyby, zkuste to zapracovat, zkuste se to neustále připomínat. A já zase připravím něco jiného, jo? Mějte se, čus. Until you start believing in yourself.